Čau lidi, vítám vás u dalšího videa a dneska tu máme Piggy a budu dělat teď takováhle videa, třeba jak získat nějaký skin nebo jak tu kapitolu dohrát, no? Je to docela starý, ale no, co se dá dělat. A třeba ukážu, jak se něco hraje a tak, můžete něco napsat do komentářů, i když pochybuju, že mi tam někdo něco napíše, ale OK. A třeba tady mám i tenhle skin, jak teď vidíte, jo, to je od Piggy. Tenhle ty takhle, tohle všechno, i tu korunku, tak to jsem si získal od Piggy, když jsem tam udělal jeden takový quest. A to vám taky můžu třeba ukázat. Tak jo, my jdeme na hory. A třeba já, jak jsem takhle malý, tak nemusím se kraučovat. A myslím, že to jde i takhle za Piggy, když jsem takhle malý. To jste neviděli někteří. To je. A třeba taky hodně lidí neví. Já nevím, jestli to někdo vydal, ale já už to znám docela dávno. Takhle jak je Piggy, tak když se kraučnete, tak na vás nemůže. Jako když budete se nějak točit, tak to pak vás může zabít nějak, ale nějak takhle, tak to je dobrý. Ona se na mě nedostane. Tady máme plank. Tady vezmeme tohle sto. Tak a jdeme dolů. I tenhle ten klíč použijeme takhle tady. A to je úplný hovno. Hej! Já jsem ji zapomněl zavřít. Ha! Tak, teď tam půjdu pro ten branch. Rovno to můžu, no já to spíš nahodím dole, abych se tady proto nemusel vracet. Tak, tady to je. Jako bukyničku jako umím jako docela, jo, jako hospital mě dělá trošku problém, jinak je docela jednoduchý, ten karneval je jako to. Docela fakt tady jednoduchý. I na infection jsem to jednou dal. Jo, tady jsou tři věci, to jsem tady snad nikdy neměl, jo. Nikdy si to jako nepamatuju. Jezus! Ona se skočila asi, lekla. Vezmeme si kolečka. Ahoj. Tak. Si zase se skočí. A vy to ani nemusíte držet. Třeba takhle, když jsou jako lasery a máte ten wrench, tak vás to jako může zabít, když jako takhle půjdete a to. Prostě jo. Takže je lepší jako na to klikat, jak vám to ukážu, jo. Ježiš. No já jsem teď trošku právě na té Piggy závislý, tak. Tak jsem něco musel vydat, no. Když tady to vlastně není, kam jdu. Kvůli mapu mám třeba hodně trénovanou. Ale tady je rovnou tohle, tak to je skvělý. No a jak jsem vám to ukázal, no. Teď jak to jako jde mykat. A já jsem se tady neotevřel. Ježišmarja! Jej!
Jejda, jejda, jejda! Já jsem to bral. Já jsem takový... To si děláš srandu, ne? Kámo, to si děláš srandu. Kámo. To si děláš srandu. Kámo, ty... To si děláš srandu. Jako, jak se teď mám vymluvit teď? Prostě... No, byla to prostě moje chyba, jo, udělal prostě... Teď dáme speedrun, musíme toto rychle udělat. To si děláš srandu, ne? Tohle se mě tady moc nestává na téhle mapě. Tohle jako... Já jsem fakt jako nečekal, tyjo, že se mě tomhle videu stane. Jako, mám tady nějaké jiné, jako další skiny, ale nějaké už nejdou prostě jako získat, protože to je bylo v jako limitovém čase. Tohle prostě, já jsem tam už pak vyzkoušel. Kámo, já jsem dostal infarkt. No asi vím to jo, no tam, kde je plank? Nevím, kde to jo. Ty brďo. No tak kámo, tak já tady bojuji ještě. Vlastně, že to tady je. Kamu! Vlastně, jako se... Já můžu jít tudy vlastně. Teď bude ten žlutý klíč, jo, takhle. Tak. Tohle! Zase, kámo, ona se teď otočila, kámo. Tohle, tyjo, to se mně nemůže stávat. Takovéhle věci. Já teď fakt s ní boju. Teď kámo, jako blázen. No a takhle to vlastně jako dohrajete. Nebo dělejte jako, že jsem to neřekl, jo? Nebo tady zase to... Hej.
kámo, teď nejenom jde. Ale jo, jako zavřelo jí to tam. Tak, ne! Už jsem chtěl říct, že to takhle dore, tak kdyby mě zabila teď. Ale jo, vyšlo to jen tak tak. A takhle to vlastně dohrajete. Ty bogo. No nic, a pokud se vám tohle video líbilo, můžete zanechat like. Tohle bude v playlistu novém a u dalšího videa zatím čus!